Gemini jsem se dozvěděl od mého nejlepšího kamaráda, který vlastně tady taky podstoupil operaci a byl to tak nadšený, že mi o tom řekl. A věděl, jaké mám ty problémy s těma očima už od malička, takže za tomu taky chci moc poděkovat, že mi to takhle doporučil. Zákrok dopadl výborně, jsem nadměrně spokojený a musím říct, personál je výborný a pan Stodulka tam asi něco dodat, když jste v rukou takového profesionála. Doporučil bych samozřejmě dál. Přišel jsem, neviděl jsem, teď vidím a odcházím.